Hello, my name is Max Nagel. I'm riding for the Haas racing team. We had a really good start of the season in Dalecin. I've bought Motors 1, so really nice for the team and for myself, for all the partners and sponsors. A vítězem této třídy je mixený řek, se stal slavný německý reprezentant Max Nagel, barva Česká. I'm really happy for the team Haas Racing. They've done a great job. They really support me well here in Czech. All the people, the fans give me good support. So I'm really happy to be here. Thank you. Ahoj, já jsem Honza Wagenknecht a nacházíme se v Kaplici. Tady byla hezky připravená a závody byly dost náročný. První jízdu jsem měl špatný start a dojel jsem to na 18. místě ještě s pádem. Do druhé jízdy už jsem měl start docela dobrý. Byl jsem 7. a dojezdil jsem to na 9. místě a ještě s kolizí s jedním jezdcem. Chtěl bych poděkovat všem sponzorům a týmu, že se o mě dobře starají a rodině za podporu na závodech.